Jak se nastavuje Makrona Gloriuse? Vole! Mě zajímá vážná zóna Roda. Já mám radši tebe. No, no, asi tak. To je cringer. Dodovi došly peníze, tak zase začal na YouTube. Já nemám ráda. Dodo, jak... Okay. Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude trochu netradiční video, protože jste mi psali do komentářů, že byste chtěli video s fanouškama. Takže dneska bych chtěl teda udělat radost některému fanouškovi nebo fanince. A jelikož se blížíme k 50 tisícům odběratelů, tak nezapomeňte nahodit odběr. Jo a mimochodem makám jako bake. Takže doufám, že jste rádi a taky doufám, že vás to baví. A pokud vás teda baví moje tvorba, tak si mě můžete dát do item shopu pod kódem Brumbal. Je to pro mě obrovská podpora. No a vy, co mě nesledujete na mém Instagramu, tak nezapomeňte dát follow, protože se můžete dozvědět, co se bude dít a tak dále. No a užijte si. A ještě, než se napojím k nějakému fanouškovi nebo chvalince, tak se nesmím samozřejmě strapnit, takže se jdu pořádně, ale fakt jako pořádně rozehrát. Čau. Tak to ne. To ne, ne? Můžu jít za váma do kreativu? Jo. Jo, můžeš. Pojď, pojď. Tak já jdu. Kámo, no to ne. Okej, konec, stačí. Můžu umřít. Tak můžeme dát nějakou build fight mapu. Jste v pohodě? jo, no, možná. Načatej. Oh shit, medvěd. To jak? Já jdu to skoro nejbak s tou myší. Ty kokos, jdu se podívat na vaše edity. Taky dokážu. Jak tady všichni bulkají do ty klávesy. A teď jsem přišel na řadu já. Tak jsi Brumbala. Okej. Ty jo, ale dobré edity. Vím, že máš pickaxe, dobrý, ty kokos. Já nevím, co on říká, to prčic. No pojď, neviděl to nikdo. Let's go, ty jo, Brumbala to dal. Okej, kašo to. Já nevím, mě by to třeba jako prostě nezvládá, takhle rindovat. Support Brumbal. Brumbal. Kolik tě vůbec Brumbala? 16. 16. Ty jo, oh shit, okej. Já myslím si, že moje kam 20. Já myslím si, že moje 20 třeba. 20, jo? Brumbala jdeš 1v1. No pojď. Já. Oh, I'm under the water. I'm under the water. To je Boris. Hej, kamo, kolik lidí se sem joinuje? Hej, nechcete dát... Aha, on je private. Okay. To jsem na Brumbala. Oh, ta sedla. Co to je? Ty tam jedeš s tou klávesnicí. Já pozvu Lukáše, já. Jo, pozvu to Lukáši, kamo. Kámo, ten mohl bombalat, ale čistě teoreticky. Lukáš, jako mohl by. Tak asi že ne. Jo, čau, čau. Čau. Čus. No pojď, připoj se za náma. Lukáš, ty musíš dát 1v1 a musíš ho porazit. Brumbala? Ano. Můžu to zaeditit, prosím, jsi můj idol. No tak ukáže si. Cí, koko, let's go, zkus. Zlatý. Vezmi, čeká. Ty jo, tady mají skoro všichni tu dýkonku. Kromě Brumbála, potom poděkujte mne, já jsem mnoho Brumbála, já. Jo. Tak pomeň. Okej, Lukáši, ty se musíš ukázat, máš 80 budů v arena, tak dělej, Lukáši. Mě taky, to dělá to jen medvěd, mám potřeba. Lukáši, ukáž se. Pojď Lukáši. Pojďte udělat tu řadu. Yeah, a nehýtuj se. Ne, čekaj, já chci první. Já mě se kalkou růzou. A pohodě. Brumbal nejlepší editor v Česku, ty vole. Okay. A máte rádi Bubu? Jo, Bubba je Bora. Já nikoho nerobím. Jo, Bubba je King. Brumbal je lepší. Okej, okay. No pojď. Já jdu. Mu to tam bouchá. A to mě taky zajímalo. Pavulí mu, ne? No, jo. Uhuhu. Get on. Oho, chudá kluky.
Ne, sranda, berte ze sandy. Můžu se klepu, já to nedám kvůli tomu, že se klepu, já bych to jinak dal. To jsi ty? Jo. A buď v pohodě. Ok, stopeč. To mrzá, mrzí. Oh shit, oh. Můj aid, to se, o tom se nebudem bavit, o tom se nebudem bavit. Hej, kámo, opakuj. A takže on si mě nahitoval, jo? To je zmetek. Tak já mám pětka. Hej, medvěda, přestaň. Každý, kdo nebude dělat píšu, tak... Nějaká dominantní tady, ne? Ty jo, dneska nějak si pomalu erituju, to se mi nelíbí. Já vám potom něco na konci řeknu, jo? Pojďte se na chvilku. Tak chci něco zkusit. Stopněte si, všichni sem. Ne! Ne! To je hrozné, ono se to strašně buguje. Ono se strašně, ono se to fakt jako reálně strašně buguje. Dobrý, jedej ty lupky do Natálie. Já nejsem Natálie, já jsem Natka. Wow. Natálko. Hele, Brumbale. Ano. Nevíš, jak se nastavuje makro na Gloriuse? Nevím. Ne, to fakt nevím. To fakt nevím. A nedělejte to, nedělejte to. Makro je trapné. Brumbale, nejlepší set Brumbale. Wow, let's go. A co říkáte na Doda? Mě zajímá váš názor na Doda. Já mám radši tebe. Wow. Fakt? Jo, Dodo ne, fakt, řekněte, pojďte, řekněte svůj názor úplně já, normálně, pojďte, na ferovku. Dodo je cringer, Dodo je cringer. Já nemám ráda Doda. Oh shit. Proti tobě? Dodovi došly peníze, tak zase začal na no a to s... No já nevím, jestli došly peníze, jako má Bitcoin, má to je pravda, vy. No asi. Jakoby já jsem se chtěl, no já jsem se chtěl s Dorem s kamarádi, ale on nechcel, mě nesnáší to. Tak on tě nesnáší, protože jsem vzal místo. No tak on je to že jo. Smetí, jo. Hej, hej, hej. Tak no. Ale on tě nesnáší, že jo, protože jsem vzal místo. No, jako, nevím. Ale ty když jsi byl třeba jako druhej nejrychlejší editor, tak na to by bude v pohodě, protože on se napsal, že už není nejrychlejší editor. Vypadá se jako srdíčko, nebo ne? Jo, jo. Vypadá jako srdíčko, jo. Brumbala, zatančíš jsem tady. Zatančím si, zatančím si. S fištikem. Wow. Ty jo, let's go. A pojďte sem teďka všichni, pojďte sem ke mně, něco vám chci říct. Tady, pojďte sem do rohu, pojďte sem počkej, do domečku. Počkej, ne, pojďte sem, pojďte sem. Ano, jsem tady. Něco vám fakt, něco tajného vám chci říct, jo? Něco fakt tajného. Pšt, ano. Slyšíte mě? Já. Budete ve videu. Ne. Jo. Ne. Jestli vám teda nevadí, tak... Nevadí mi to! No a to by byla teda na protešek všechno. Sac Brumbal pro rychlejší edity. Ok, takže kdybyste si chtěli se mnou také zahrát, tak stačí dát do komentáře váš nick. Je možné, že zrovna vás třeba vyberu a natočím s vámi nějaké video. A čau!